Takže ahoj lidi, tohle bude normálně čisté video a jedině můj názor. Já jsem se zrovna včera, někde večer jsem se koukala na video, jak se omění. To video bylo od Gun a měla v tom videu úplně celou pravdu. To, co tam psala, byla úplná čistá pravda. A já ji v tom chci podpořit, nechci, aby se děly hrozný hádky, což v globálu se hodně často dějou. A tam hodněkrát zastavovala, ať se nehádají. Minule jsem zastavovala kvůli tomu, že se hádali, jestli je nový kód nebo není. Tak jsem vulgárně napsala velkým písmenem, ať zavřej tu hubu a nic nepíšu, že jestli je kód nebo není. Napsala jsem, že není. To tým má docela krátkou práci. A taky lidi si stěžovalo na ty nové animace. Já nevím, co jim na tom vadí, jakože to je taky můj názor, ale mně se tak čistě líbí tím, že nevíte, co si s tím se dalo práci. O tým si dává práci o aktůvkách a tak. Docházejí questy a hodně lidí už si se nehraje, a což je docela smutný. Kvůli hádkám tady jsou. Jsou to krádeže a my s Foxy to řešíme teďkon. Proč nám někdo leze na účet. A 5krát Foxy měnila heslo, ale pořád nám tam někdo leze. To nám taky docela leze na nervy. Foxy končila ve Stevku, když jsme si chtěli koupit Tinkerak a že měla plnou stáj. Končila ve Stevku a měla normální oblečení, ale já když jsem přišla na CCO, byla jsem v Moorlandu a měla jsem na sobě tak nějak tohleto. Přímo tohleto čistě jsem měla tohleto na sobě. Tak jsem se teda převlíkla a ten koň měl takovou pustu barvy. Takže to je už třetí věc. Ale já bych řekla, to jak Gun viděla to video, měla pravdu, nebo nevím, jak se čte to její jméno, Madame Gun Evening Nose. A měla v tom úplnou pravdu. To, co tam psala v tom videu, měla úplnou pravdu a někam ty lidi byli za ní. Tak to byla úplná podpora tež. Takže tohleto je jenom čistý můj názor a snad pochopíte, že snad se k tomu přidáte, že jestli chcete zastavit hádky v globálu, tak můžete napsat do komentářů a můžeme dát někdy sraz, když budu mít čas, nebo když tu Foxy nebude na účtě. Jak jsem říkala, nám pořád leze na účet. Když jsem jednou přišla do stáje, měli jsme to tam úplně srovnaný a přišla jsem tam. Každý koň někde jinde, každý koň měl něco na sobě, něco ne. Takže to. Vykrádají se tady hodně účty a mě to mrzí. Docela, že jo. Já teď se docela bojím chodit do Moorlandu, sice tam mám teď quest. Mám tam quest, ale prostě se tam bojím jít, protože tam je hodně hackerů teďkon v této době. A kdyby se jakože nebal svůj účet, Foxy teď blbne ten účet, pořád to tam vyhazuje. Malá Wi-Fi, takže sotva zvládám ten účet já. Ale jakože zvládám to, ale a hodně lidí se v tom globálu hádá kvůli každý pitomosti. Hodně lidí se ptá, jestli není nový kód, jestli to nepropásli. A lidi odpovídají, ne, už se nikdo neptají ty globko a tak. A mě to docela hodně mrzí, lidi, kteří to takhle dělají, tak já jsem přímo dám do ignoru, ale pak se vždycky odstraním z ignoru, takže to na co dělám. A mě to docela hodně mrzí. Hodně kamarádů mi psalo, kamarádů, že jim někdo ukradl účet na Skype, na Facebooku, na SSO, jestli nemám nějaký náhradní účet. Mě to hodně mrzí, ale nemám. Mám s Foxy jenom tenhle. A co to tam zvládáme questy a tak, je to na nás moc. Ale k tomu přibyla škola, ale ještě k tomu tyhle ty hádky. Tak ono to skoro nemá cenu.